jsme to zrušili. Zrušili jsme to ale jakoby zatím tak, že doteďka ta registrace zatím dobíhá jenom proto, aby jsme si stále ještě byli schopni odevidovat ty počty těch maminek, ale zdá se, že se naprosto pohodlně vejdeme. Takže v tom dalším sledu, při kterým vlastně to všechno bude na nových webových stránkách, a teď už je zmíním apolinar.eu, bude jasně deklarováno, že registrace nebude nezbytná. My naopak chceme maminky pozvat k nám, aby si klidně mohli popovídat zcela svobodně na téma, co ta porodnice za ty služby nabízí. Hodně z toho už na tom webu bude vlastně prezentováno a samozřejmě předpokládáme, že většina žen, které se na takzvanou první návštěvu přijdou, už budou třeba rozhodnuty tady rodit, ale chceme dát jistě prostor pro to, aby se ta maminka rozhodla klidně až na místě. Jo? Chceme jí ukázat jasně, že jsme porodnicí otevřenou a že tady v podstatě je možné všechno skoro, co si ty ženy přejí, a samozřejmě s nějakou bezpečnostní hranicí a mantinely. Takže registrace určitě zrušíme. A bude to vlastně kontakt s našimi asistentkami, které se budou nacházet v těch samých prostorech, ve kterých se nyní nachází ambulance těhotenské a kde se taky ty maminky navádí na sepisování anamnéz, což vlastně taky se jmenuje první návštěva, ale teď ta první návštěva bude bez nutnosti předchozí evidence a registrace. Mimochodem, ta první návštěva bude obsahovat spoustu důležitých kontaktních bodů. Tam budeme se snažit těm lidem nejenom říct, jaké jsou možnosti té péče, ale jistě tam bude i osobně možnost vysvětlit, jak to chodí s těmi předporodními možnostmi, kurzy, samozřejmě jasná věc, ale i další individuální přednášky, těch je celá řada. A nejenom týkající se vlastně těch oblíbených témat typu co se děje během porodu, ale i třeba fyzioterapie, anebo prostě i dalších demonizovaných témat, a to jsou perinatální deprese a další a další a další tvoříme. Čestě nedělí se snažíme taky měnit. Zatím v těch stávajících možnostech, které máme, jsme začali tím, že jsme vysunuli třetí lůžka ze všech pokojů. Zjistili jsme, že se celkem dobře vejdeme. Čili vlastně už v rámci standardní péče nabízíme dvoulůžkové pokoje. Samozřejmě nemají zatím ještě vlastní sociální zařízení, ale v dalším kroku rekonstrukce. Díky věřím vedení VFN se jistě povede do budoucna i, a máme to teď v plánech, pokračovat v rekonstrukci tam v těchto prostorech. Takže dvoulůžkové pokoje jako standard a zatím teda jsou tam dvoulůžkové pokoje na standardní také, které mají tu výhodu, že mají to sociální zařízení přímo na tom pokoji, ale do budoucna si budeme představovat pod pojmem nadstandard jenom jednolůžkové pokoje. Zatím to teda takto, ale běží v tom stávajícím schématu. Pakliže nějaká z maminek přijde s přáním, aby třeba i hned po plánovaném císařském řezu, ke kterému občas nějak důvod samozřejmě nastává, si přála být co nejkratší možné době s miminkem, tak to možné je. My už jako standard doporučujeme, máme to dohodnuté s našimi anesteziology, přesun po nekomplikovaných císařských řezech za 4 hodiny po císařském řezu na oddělení 6 nedělí. Určitě ne zatím dříve, protože existují nějaká přesná kritéria, která slouží k hodnocení toho poporodního pooperačního stavu. Ale pokud zatím není možné, aby to mimčo tam bylo s maminkou i hned potom na té jipce, což zatím možné není, ale do budoucna si dokážeme představit, že i tohle změníme, tak je možné, aby s tím miminkem byl tatínek celou tu dobu, co maminka ho zatím nemůže mít, čili snažíme se vytvořit prostor pro bonding s otcem. A zatím určitě tohle možné bezesporu je. A je možné zatím, pokud tedy prostor bude i po těch 4 hodinách tu ženu i s tatínkem, i s miminkem přesunout na rodinný pokoj, který začneme nově nabízet. Čili bude možné, aby i otec, i matka, i dítě byly za 4 hodiny po císařském řezu už spolu. Ale zatím máme jenom jeden takový a postupně budeme se snažit rozšiřovat nabídku na více.